teďkon to jdeme smajt. Já nemám žádný vrásky, jo. Máš. Kde? Jenom jsem mi to zakryl. A už natáčím, jestli ti to nevadí. To je hezký, já jsem fešák, jo. Okay. Na triky ostříhanej, tyjo, krásný, mně se to líbí, tyjo, abych to asi takhle nechal, co? Jako SDHčko a... Pěkně špinavizace. Pleť má krásnou, já bych to takhle nechal. To je, mně se to líbí. Ne, Chceš mě odlíčit? Jo. Tak mě odlíč a uvidíme, jak budeme vypadat, jo. To vidíš, kolik toho make-upu se zasundám. A potom se budeš muset ještě jednou umýt. Ty vole, normálně ty strouháš ten papír. Ne. Jo. Víc to máš. Půjď mi holící stroj. Nepůjčím ti holící strojek, abys mě ostříhala, to zapomeň. Jo, no dobrý. Já dobrý vám vzal máš, aspoň. No ona si nedělala, ne? Mně to tam spadlo. Jo, to spadlo. To je netěší. Ty vole, pojď mi tam. Já jdu se pro tu břitvu. No, tady vidíme, kde je problém. Martinka? Co vysvětlíme, jo? Jo, nevím. Jo. Kde bylo? Já tě to ostříhám prostě. Co ostříháš? Co chci ostříhat? Tady to a No to tady. zapomeň, to ostříhat nebudeš. To teda budu. No nebudeš. To teda budu. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Jak se to teďka zapíná? Ty uděláš bordel. Udělá bordel, bude uklízet. Ok. Fuj. Jak se to zapíná? Ještě jak se zapíná. No. Takhle se to nezapíná. Ne. Počkej, Bože, já chci odlíčit. Nic víc. Ale je vidět, mám krásné řasy a v obočí. No, ne, to tím ne. hele, No. já se to zapla. No, A už jsme tady 3 na jednoho člověka. Ne, dobrý, já jsem to ne. A to je ten třetí. Já to ještě tak tím dodělám. Šeptaj, šeptaj. Já se to zapla. Čumia kráva. můžeš mě naházet krávou. A ona taky. No nejde. Počkej, my ti musíme vzít kousek, protože tady se z toho to nedostane. No hovno, vole. Tady, tati, Ne, koukej, opravdu, tati, no. koukej, počkej. Koukej, tady to máš, extrém, tady taky, to prostě hnus. Ano.
Dobré. A ještě jsem to udělala, No. s tou tuškou. Jo, Nemá to žádnou tušku. já fakt nemám černou. Taky ne. Tak. Druhá fáze. Byli peštěří. Beru já. Já to si udělat. Můžu to trošičku vymáčet. Ne. Ne. To nesmí. Napust mi to, co děláš ty kačery. Jakože ty myslíš Tam to, no. takovou divnou. Tohle je moje na pepinu. Ne, myslím, že už to nemám. To tam nehrávám. To! No a jsme v prdeli. To teda. Ty mače budou nejhorší, tati.